Šachová partie má svá jasná pravidla, tak jako každá soutěž. Hraje se na šachovnici a figury táhnou přesně určeným způsobem. Také hospodářská soutěž má nesporně vymezená pravidla, na která dohlíží Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Hráči ale přistupují ke hře různým způsobem, s rozličnou strategií. Každý provádí tahy, od kterých si slibuje vítězství a nerad si do toho nechává mluvit. Například tato bílá figura, tento řemeslník, by rád hrál rovnou a čistou hru. Černá dáma si je vědoma svých výhod a možná by chtěla některá pravidla obejít. Pěšců je nejvíce a určitě chtějí dát najevo, že jsou také důležitými figurami. Jezdec se chce předvést v plné parádě a ukázat sílu svých koní. Šachovnice je tedy s jistou nadsázkou zrcadlem trhu, tedy onoho magického místa, kde se střetává poptávka s nabídkou. Všichni soutěžitelé, pěšci i králové chtějí uspět. Komu se ale vyplatí hrát podle pravidel? Soutěž mezi firmami je základním mechanismem tržní ekonomiky. Zdravá konkurence snižuje ceny a zvyšuje kvalitu. Poctivá hra má význam zejména pro spotřebitele, neboť silná konkurence mu umožňuje výběr ze širšího sortimentu zboží za nižší ceny. Ukázkou pozitivního vlivu hospodářské soutěže může být sektor telekomunikací. Zde ještě před několika lety jednoznačně vládl monopolní operátor. Ale od okamžiku, kdy na trh vstoupili další operátoři, zajišťuje nám vzájemný konkurenční boj, volání i přístup k internetu za stále nižší ceny i zavádění nových technologií. Pouze taková ekonomika, která staví na zdravé soutěži mezi podniky, může obstát na globálním trhu. Soutěžní právo se týká podnikatelů na všech pozicích, nadnárodních společností, velkých i malých firem a živnostníků. Nezávislé společnosti, které prodávají podobné výrobky nebo služby, spolu soutěží především cenou či kvalitou, aby přilákali zákazníky, kupce svých produktů. Každý zákazník vstupuje do soutěže mezi firmami, koupí zvoleného výrobku či služby. I když ne každý je soutěžitel, zaručeně každý občan je spotřebitel. Nic není předem určeno. O výsledku hry a úspěchu či neúspěchu nakonec spolu rozhodují všichni. Výrobci, prodejci i spotřebitelé. I pěšec tak může být silná figura. Tak tady už se snad ani žádná hra nehraje. Všechno bylo předem ujednáno, pozice jsou rozděleny a hraje se jenom na oko.
Jedná se jen o divadlo pro veřejnost, která však do skutečného zákulisí hry nevidí. Spotřebitel z této zvláštní hry nikdy nebude mít užitek a stává se figurkou v rukou firem, které kartel uzavřely. Soutěžitelé, stejně jako hráči při šachové partii, se mají chovat na trhu navzájem nezávisle a nesmí své jednání koordinovat. V opačném případě na to vždy doplatí konkurence a v konečném důsledku samozřejmě občan, spotřebitel. Kartelové dohody uzavírají soutěžitelé zejména proto, aby měli zajištěný pravidelný zisk bez rizika, že se na trhu objeví konkurent, který by je vlastní aktivitou a lepší nabídkou služeb mohl ohrozit. Všichni ale víme, že i v šachu je nutné určité riziko podstupovat. Kartel je skupina konkurentů, kteří se navzájem dohodnou, aby mohli omezovat hospodářskou soutěž, rozdělí si trh a určí ceny. Může jít o tajné dohody třeba mezi prodavači ovoce nebo párků, ale i výrobci cementu nebo distributory pohonných hmot. Dopad na občana spotřebitele je jednoznačně negativní. Firmy se nemusí bát své konkurence a nesnaží se snižovat ceny nebo zkvalitňovat služby. Tak se například chovali ke svým dodavatelům dva obchodní řetězce, které vzájemně slaďovaly své nákupní podmínky. Pokud dodavatelé odmítali na tyto podmínky přistoupit, hrozily jim supermarkety ukončením odběru jejich zboží. Spotřebitelé by tak v důsledku zakázané dohody mohli přijít o některé oblíbené výrobky v regálech obchodů. Některé firmy mohou na trhu mít natolik silnou pozici, že se nemusí na své konkurenty ohlížet. Své dominantní postavení zneužívají a snaží se diktovat pravidla hry. To se postiženým konkurentům ani spotřebitelům nelíbí, ovšem soutěžní právo má nástroje, kterými může nepoctivé hře zabránit. Každé provinění na šachovnici se vymstí, stejně jako se nevyplatí zneužívání dominantního postavení na trhu. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže například konstatoval, že jeden z regionálních distributorů plynu zneužil svého dominantního postavení, když neoprávněně od občanů vybíral poplatky za osazení plynoměru. Společnost byla pokutována a peníze musela svým zákazníkům vrátit. Vedení firmy se svým klientům rovněž omluvilo. Úřad tak svým rozhodnutím přispěl mimo jiné ke kultivaci podnikatelského prostředí. Často se stává, že větší hráči skupují menší s cílem získat výhodnější postavení. Šachové figurky se spojí, aby spolykali konkurenci. Dělají to z pochopitelných důvodů. Fúze totiž přispívají ke zvýšení efektivity a výkonnosti podniků. Někdy však firmy neznají míru a spojení podniků pak mohou mít velmi negativní dopady na soutěž i spotřebitele. Jsou-li firmy nenasytné, fúze se může rychle změnit v příběh o otesánkovi.
Příkladem může být spojení dvou nejvýznamnějších farmaceutických firem na českém trhu. Antimonopolní úřad je povolil s podmínkou, že převedou výrobu a obchod s několika léčivy na konkurenty. Společnost tedy sloučením získala výhodnější postavení, spotřebitel však byl současně ochráněn před zvýšením cen některých léků. Co vy? Nejste osamělí hráči. Pravidla jsou jasná a nahrávají těm, kdo se jimi řídí. Široká veřejnost svým aktivním zájmem a poskytnutím informací oproti soutěžním jednání může k jeho odhalení přispět. Podniky i spotřebitelé, kteří v důsledku protisoutěžního jednání utrpěli škody, se mohou obrátit na soud. Rozhodnutí úřadu je pak při soudním jednání důležitým argumentem. Firmy, které jsou účastníky kartelové dohody, mohou napravit svou pošramocenou pověst, pokud zavčas informují úřad. Cílem činnosti úřadu je zejména prevence namísto represe. Úřad se snaží řešit některé případy cestou tzv. Soutěžní advokacie. S firmou, která se pravděpodobně dopouští porušování pravidel, vede jednání a snaží se ji přimět k rychlé nápravě mimo správní řízení. Pokud již je správní řízení zahájeno, mají soutěžitelé stále možnost přijmout závazky, které vedou k odstranění protisoutěžního stavu. Tímto způsobem se firma může vyhnout vysoké pokutě.